Dog Frisbee. Tvoří frisbee a pes. Háže se psovi lítající talíř a pes ho nejlépe ve vzduchu chytá. Já jsem Pavel Kos, dělám dog frisbee, je to pro mě sport číslo jedna. Žijeme tím a je to vlastně momentálně náš svět. Frisbíčko si vlastně můžeš utvořit podle sebe, jako prezentovat se sám sebou, nejsou tam prostě daný pravidla, jak to má vypadat. To je, asi se mi na tom hrozně líbí, no. Je to na tobě vlastně, jako máš představivost, co jsi schopnej předvíst, co je pes, jaký má pes předpoklady prostě na to frisbíčko a je to otevřený, co se týče prvku. Hráč by nejdřív, když bys hráč měl hrát, tak by měl začít házet jakoby sám bez psa, jo, aby se naučil házet bezpečně ty hody. Když prostě hodíme špatně, tak skočí špatně nebo špatně dopadne, protože ten pes jde za tím diskem. Jasně, on to má jako kořist, jo, takže za každou cenu ten disk chci chytit. Ten freestyle je volná disciplína, takže volný styl, takže ty čím budeš jakoby originálnější, čím budeš mít víc nápadů, budeš odlišnější od těch hráčů, tak to jsou jenom plusové body pro tebe. Pro diváky, pro rozhodčí podle mě nejefektivnější trik je volt, což je odraz psa od těla hráče. Jo, je to jedno si ze předu, ze zadu. Pak jsou tady overy, kdy pes přeskakuje tělo hráče. Multiple, je to rychlá výměna disků psovi, pak už když ten hráč je, čím těžší multiple provede, jo, třeba pod nohama, za hlavou, tak je to všechno na efekt, prostě na oko, vypadá to hrozně moc hezky. Když vynecháte třeba nějaký prvek v té sestavě, tak vůbec se nic neděje. Jo. Snažíte se toho psa jakoby zviditelnit, ukázat, on je super narychlo a super skáče, tak to vlastně zakomponovat do té sestavy, aby to na to oko prostě bylo wow. My jsme se seznámili na festivalu hudebním, byl jsem nepejskař. Vnímal jsem psa prostě jenom jako, že si sedne, pohladím ho, zůstane tam, nevenčím ho a dobrý víc. Nechtěj. Neskákej po mně, neolizuj mě. A vlastně to naše seznámení odstartovalo celou frisbee kariéru naší. Měli ohromný problém s tím, jako aby nám začali žrát, jo, oni prostě nejedli. Vybíraví na granule. A prostě Fitmin žerou. Je to takže špičkový krmivo, který obsahuje prostě všechny potřebné vitamíny, živiny, které ty psi chutná, takže jako já jim ho prostě dopřeju, že proč bych tam kupovala něco jiného, když vím, že oni si to prostě schutí a zůstanou u té mesky a snědí to. Jo, od jiných prostě granulí nám odcházely, jo, to jsme prostě půl večera přemluvali, aby se šli najít. Fitmin nám plně vyhovuje, jsem s ním spokojený. Celkově se to odráží na tom výkonu, na těch výkonech těch pejsků, takže my určitě nebudeme měnit. Je krásný pevný hovínka. Hele, určitě super, že ty granule jsou nadspaný. Takhle, že jsou nadspaný masem, jo. Čím víc toho masa tam je, tak je to... Máš i lepší pocit z toho prostě. To maso je základ prostě, celkově to je základ. A když je takhle namixovaný do těch granulí, tak je to úplně super, že to obsahuje. Náš sen je to mistrovství světa, na který se chystáme podívat do budoucna. No a jakoby, co se týče freestylu samotného, tak furt posouvat svoje možnosti, své hranice někam dál a ten freestyle, aby byl na efekt co možná nejlepší, co možná ze sebe maximum vyždímat, co vlastně jde.
frisbee se dělí na freestyle a distanční soutěže. Ty distanční soutěže, to je o rychlosti, na dálku, na přesnost, háže se tomu psovi. A freestyle je volná disciplína, je to vlastně, máte svoji sestavu, kde se hodnotí jednotlivé prvky. Z začátku jsem se třeba koukal na videa na internetu, koukal jsem na hráče, jak hrajou a snažil jsem se jakoby svůj styl, který jsem měl, tak jsem se snažil jakoby vybírat hráče, který hráli podobně. Jo, a pak už jsem si vlastně vymýšlel, nebo ten prvek jsem si přizpůsobil podle sebe a takhle jsem vlastně tvořil sestavu. Rozhodčím se líbí náš freestyle, takže máme úspěchy na mistrovství Evropy ve Švýcarsku, kde jsme se umístili na 3. místě za Japoncema. Hodnotí to 4 rozhodčí, každý ten rozhodčí kouká na něco jiného, kouká na psa, na hráče, kouká i na tým, počítají se tam i disky, kolik jich hodíš, kolik jich pes chytí, nechytí. No, takže to takový jakoby objektivní hodnocení toho freestylu. Border Collie je pro nás lehkej pes, on se proto narodil, jako on má místo mozku ten placetej nesmysl. Taková border mané, no, koupí si jednoho a pak už koupí druhýho. A... ten pes je super, tak prostě nepřemýšlí nad tím, že je to rodina. Je to tvoje rodina a prostě jsou to tvoje nejbližší a snaží se jim ten jejich život prostě zpestřit. A... prostě pro ně je odměna, když jsme na hřišti a můžou chytat talíře.